rozvodová a porozvodová patologie snížit podle mého názoru nebo zkušeností. Měla by být zásadně ovšem dávána rodičům, kteří vykazují slušnou míru citové emocionální zralosti dospělosti. Že kdyby tam byla výraznější patologie u těch rodičů, stačí u jednoho, tak by se celá ta záležitost mohla zvrátit v něco velice nepříznivého, co by dobré humanistické myšlenky potom poškodilo. My jsme to nejdřív zkoušeli po týdnu, což nevyhovovalo hlavně dětem, protože se stěhujou vždycky komplet, to znamená oblečení, učebnice, rakety, kytary, všechno prostě, co potřebujou k tomu životu. Takže toho bylo moc a většinou jsme něco zapomněli a po měsíci si myslím, že se to je to určitě lepší s tím, že nevím, tak třeba dvakrát do toho měsíce se vidí s tím protějškem. My jsme, myslím, jednu dobu jsme měli dva měsíce, to já už jsem teda nevydržela. Takže jsme udělali takhle na měsíc a mě to jako docela vyhovuje. Sice mě trochu štve, jako že si musíme balit všechno, ale je to docela dobrý. Táta vlastně nebydlí v Plzni, takže tam se dostáváme autobusem a tady je to ve městě. No, my vždycky jedeme domů a tam vždycky něco děláme, děláme úkoly a potom táta přijede. Někdy jedeme k Číňanům na večeři. Takže když vlastně vařím já špagety, tak vždycky táta to pozná, že jsem to dělala já. Sice nevím jak, ale prostě to pozná. Výchovné přístupy a výchovné metody otců a matek jsou rozdílné a dobře se doplňují v tom smyslu, že připravují dítě pro to, aby se v dospělém životě, v dospělém, až bude dospělé v tom světě, který je plný jak žen, tak mužů, aby se dobře orientovalo. Aby bylo vyzbrojeno tím i druhým způsobem myšlení a jednání. Takže toto umožňuje také ta střídavá výchova. To jsem zdědila po Viktorce telefon, než dostala k Vánocům novej. A 1. vlastně ledna to bylo, tak se tam objevilo hurá, jdeme k mámě. Takže mi to udělalo takový to, je to hezký. A 1. února se tam potom objevilo hurá, jdeme k tátovi. Tak v podstatě jsem si řekla, že to je hezký, že to takhle beru, no. Má to naprogramovaný asi rok dopředu, myslím. Je, no tak ho přendej. A má být komu? Jo, a budeme je vydávat teda? Jo. Tak ukaž. Tak. Ale pevnost tam dá štěna. A jo, tak se tady napřiš. Vojáky a kombure. No. A vůz a koně. Můžu vzít pevnost teda. Ale baráky beru já, baráky já. No, no, tak tak nám ta střídavá péče už zaplať pánbu funguje vlastně celý rok minulej, takže už od minulého ledna. No, intervaly máme týden a týden. Já si myslím, že to je nejlepší asi řešení, protože ten kluk jako vlastně to ani nepociťuje tu změnu moc tak jako, že by byl měsíc třeba pryč.
od mámy nebo měsíc od táty, tak asi by to bylo pro něj horší. Že? Já si na to teď docela zvyknul, takže si myslím, že jako je to v této situaci nejlepší řešení. Poradili, že to máme nechat uležet venku před barákem, tak se to dali ven a do rána to bylo pryč. Ale ještě nějaký bylo. Ještě nějaký máme ven. Ještě řekni, který máš nejradši. Tadyhle to asi, že jo? Co, špičky? Kolečka. Kolečka, který huka. Jo, no já si myslím. Máma jeho sice v začátku teda dělala všechno možné proti, aby teda vlastně to nefungovalo, že jo, aby tomu zabránila, chtěla ho vlastně do vlastní péče dostat. No ale teď teda v poslední době zjišťuje asi, že teda jako i pro ní je to výhoda, že má čas, že jo, zvlášť ještě teda má vlastně teďko novýho přítele, že jo. Takže s ním může být asi víc, než kdyby se musela starat teda o syna. Zavři mě! Já tě zavřu a otevřu okno, a myslím, že to bylo moc povídat. Pořádný motor musíš být. Ano! Jsou terény nebo fosilnice? To jsou terény! Jo. Jsme spolu jeli už terény taky, že jo? Jo. Taky lítal. Aj. Čau, kam jedeš? Uhni! Jo, já jsem nastral, když to nepřijel. Jo, dobrý. Sociální pracovnice tím rozhodně nadšený nejsou. I když teda takhle, ze začátku nadšení nebyli, spíš jako se snažili dělat všechno možné, aby pomohli mámě, že jo. Dneska teda, teď tady nedávno byli na sociálním šetření, tak už teda se k tomu staví trošku jinak, když vidí, že to teda funguje vlastně ten rok bez problémů. Ale pořád teda žádný nadšení, ani žádná pomoc. Zatím nikdo nevynalezl lepší výchovný způsob dítka než v rodině, než tak, že ho vychovávají muž a žena, rodiče. A zdá se, že to na tomhletom světě funguje už tisíce let. Rozvod manželství, rozpad rodiny je vždycky událost špatná, negativní, která nějakým způsobem negativně na děti dopadá. Naším úkolem nebo úkolem společnosti by mělo být udělat maximum pro to, aby ten negativní dopad byl co nejmenší. Myslím si, že nejlepší způsob, nejlepší prostředek, který k tomu máme, je právě střídavá péče. Dle mého názoru jednoznačně převládají pozitiva, alespoň za tu dobu, co máme zkušenosti za téměř 8 let, kdy u nás platí novelizace zákona o rodině, která umožňuje ustanovení střídavé péče. Já mám tu zkušenost, že výrazně převládají pozitiva. Myslím si,